ale no tak já mám vždycky takový teďko rozpaky, protože občas ten pořad sleduju, vidím a mám ráda, když je tam někdo chytrý, tipnej a taky jsem si říkala, že mě to asi nepůjde. Ne, nemám. Nemám, fakt ne, opravdu ne. Tak my se, když jsme hráli divadlo, tak jsme se občas viděli ve studiu 2. Šíleně smutná princezna muzikálu a teď se nevidíme, teď se nemáme vlastně jako příležitost v žádném divadle potkat. Tak doufám, že to zase bude. A já nechci mít trému, já už jsem měla tolikrát trému. Nevím, jestli potom na mě neskočí. Taky.